Slezská je super, Slezská patří všude. Je strašně dobře, že tady univerzita každým rokem už tradičně je. Je to zase možnost a platforma pro to říct a ukázat, co všechno univerzita dělá a co dokázala. Kde jinde by měla být Slezská univerzita než na Colors? Jsme na Colors. Jsme na Off Ostrava, řekni super jenom. Super. Ne, jsme na stage. Stage. Jsme na stage. Jsme na stage. Super stage. No pojď, vlasy. Moje oblíbená barva je tyrkysově zelená. Bordeaux, modrá, fialová, zelená, žlutá a oranžová. Moje oblíbená barva je modrá. Mám rád modrou a modrou. Samozřejmě červená, barva Slezské univerzity. Vole, počkej, jakože to fakt? Jo? Dobře, jak začne na znovu. Festival si užívám velmi. Zatím krátce, ale intenzivně. Pro mě to nejlepší místo pro zábavu a networking v jednom. Je to paráda, trošku horko. Miluju ty přednášky, miluju koncerty, miluju kombinace potkávání lidí. Jako klasicky, Colors je strašný vedro. Měli jsme téma s Pavlem Tulejou, jestli je ekonomie věda. Téma velmi těžké, ale Leoš se mě dostali to, co jsem nevěděl. Jako vždycky přináším středověk, protože jsem se narodila v Bruntále. Přinesl jsem na festival téma porodu jako psychedelického zážitku. Jsme spolu s kolegy Ondřejem Smekalem a Františkem Příbrským natočili seriál Na chvíli na zemi o roli zoologických zahrad v ochraně přírody. O vesmíru, jeho budoucnosti a kde hledat Boha. Co bude dál s Ruskem? Jaká bude jeho budoucnost? Na Superstage jsem vystupoval se skupinou Middle of the Sandwich. Kdybych měla své vystoupení shrnout jedním slovem? Honička. Paráda. Inspirativní. Exploze tvořivosti. Zážitek. Plužina. Hello. Proč se zabývám tématem smrti? Protože je to důležité. Cirkulární ekonomika je velká možnost, nástroj, jak lépe nakládat z materiály, jak docílit lepšího životního prostředí. Protože se kartonem zabývám už přes 7-8 let, celkem mě baví, je to můj doslova denní chléb. Myslím si, že to dává smysl, protože na Colors of Ostrava člověk najde spoustu věcí. Lidi, kteří jsou otevření těmi hudebními vystoupeními, jsou mnohem víc otevření i myšlenkám, které se prezentují na těch stagech diskusních. Slezská univerzita určitě patří na Colors. Já jsem velmi rád, že tady Slezská univerzita má svůj stage. Myslím si, že na hudebním festivalu mají místo úplně všichni. No vzhledem k tomu, že jsou tady ostatní univerzity, tak Slezská rozhodně na Colors patří a myslím si, že patří do první řady. Nejraději trávím léto s rodinou, na kole, ale taky na archeologických výzkumech. Jak trávím nejraději léto? Okopáváním kukuřice. Sbíráme rybíz. A ve skutečnosti? Jsou to okurky. To v Bruntále neděláme. Mám za sebou rodinu dovolenou, takže doopravdy ji trávím s rodinou. Tak někde na nějaké dovolené. Ne, samozřejmě to je služební rozhovor, takže v práci. Jsem rád v práci. Tak jako každé roční období jako myslivec v lese. Já si užívám léto, kromě teda těch běžných aktivit, hlavně tím, že trávím velice dlouhé hodiny pod tou úžasnou dynamickou letní noční oblohou. Jak doopravdy trávím své léto? Tím, že hodně pracuju. Věda a vzdělávání ve společnosti ji posouvá dopředu. A zároveň nás pak přivádí k nějakému hlubšímu poznání. Je klíčová pro společnost. Jsou to dva pilíře, které podporují demokracii, kritické myšlení. Přináší nové objevy, které pomáhají posouvat lidstvo dál. Jak budeme bojovat s dezinformacemi? Jedině vzděláváním. Přeji vám všem, aby vaše cesty byly co nejpřímnější. Aby lidé nezapomněli myslet. Dělejte věci s rozumem a ne bez rozmyšlení. Nebojte se podnikat. No hlavně chci, aby lidé nepřestali bojovat za pravdu. Nejlepší univerzita v
celém kraji je Slezská univerzita? Určitě doporučuji tady ten stánek s langošema. Chtěl bych toho říct hodně, ale obávám se, že ne všechno je vhodné na kameru. Tak jako normálně to teď točí nebo netočí? Super! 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 Stage Slezské univerzity! Super! Superman! Super! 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 Vy jste mě navedli.